Zdravím všechny čtenáře portálu Život bez hranic. Na našich stránkách můžete najít článek pod názvem Symbioza mozku a srdce. Mozek a srdce jsou z nejdůležitějších částí vašeho těla, a to nejenom po fyziologické stránce. Pochopte, jak spolu mohou fungovat i trochu jinak, než je znáte. To vše v našem článku.